jedu dál, stále s tebou, víme kam cesty vedou. Je to fajn, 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 je to fajn, fajn, no. Prýma den se nám dělá nálada, prostě skvělá. Je to fajn, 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 je to fajn, fajn, no. Musím se pohlit, ty tuto ví. Zdravím všechny, tady je FlyGun.cz a vítejte u hry Dead Island Riptide, třetí části. Mohli jste si všimnout, že tady není se mnou Mazi. Ne, není opět v baru, kde dělá svůj speciální drink z bičích koulí, no, z bičích šlás, aby jsme to řekli hezky, ale bohužel, co-op nám nejde, blbne to, tak jsem odsouzený tento let's play natočit sám. Takže tady budu jenom já, zombíci, ostrov, moje kladivo a vy, kteří sledujete toto video. V minulém díle jsme dostali úkol najít loď, no a v tomhle úkolu dneska budeme pokračovat, takže jdeme na to. Ano, řekl jsem, že tuto hru hodlám dohrát, protože tahle hra je prostě skvělá. Sice je to stejné jako Dead Island 1, ale mě to prostě baví. Zabije tady tyhle šmejdy, že jo, že ti to taky baví, jak je tady tluču tohle holí. Jo, baví mě to a moc mě to baví. Moc mě to baví, ještě tady se mnou švej. Ještě tady švej a nič si energii u svojí zbraně, teda výdrž u svojí zbraně. Okej, ženská, to jsme si nedomluvili. Jsi ty ženská? Nejsi ženská. Tak počkej, na tebe si změním zbraň. Tak pojď. Bude to teď jednodušší. Počkat, on je na zemi. No tak do něj kopnu, jo. Ne. Sakra, už zase umírám, to se nesmí stát. Já to mám těžší, protože mají vysoký level, i když vlastně neměl bych to mít těžší, měl bych to mít snažší, jelikož já mám některé ty dovednosti už odemklé. Ještě někdo tady má se mnou problém. Ještě někdo tady má problém s tím, že nemám rád zombíky a že já s nima mám problém. No proto. Tam na zemi si mnohem hezčí, dobře, pobereme tady kufříky. Vezmeme všechny peníze, no a pokročili jsme v achievementu lovec pokladů. Tak, super, pobereme, co můžeme, a slabé kladivo, to se mohlo vzít už předtím. V minulém díle se nám podařilo zjistit, kam jít, musíme jít tam. Ještě s Mazim se mi to povedlo najít, no, a teď už žádný Mazi není, je mrtvý, když šmejdi ho dostali. To je on, to je Mazi. Ty, ne, ty nejsi Mazi. Tam nahoře, to je Mazi. A to je taky Mazi. Dobře, takže jdeme dovnitř. Osamělá jeskyně. Je to taková nostalgie teď, protože Dead Island 1 jsem taky hrál celou sám a vám se to moc líbilo. Teda pokud jste jedni z těch oldschoolových fanoušků, kteří si ten let's play pamatují. Myslím, že to nebylo zase tak dávno, no, byl to skoro rok, takže možná si to úplně nepamatujete, ty dny, kdy jsem ty díly vydával, a možná si to pamatujete jenom jako archív, jako reprízu, že ano. Ty si to taky pamatuješ jako reprízu, sakra, já umírám. Je to nějaké těžké, nemám totiž žádné, nemám, a tady jich je moc, já potřebuji zuření, které nemám, tady jich je fakt moc. Tak pojď, mám teď dobrou zbraň. Tak, všechny, a to je tak skvělý, je zabíjet v tom velkém houfu. V té velké hordě, kdyby byli v nějakém getu. Žijo, Gypsoide, vždy si tady v takovém getu. Tak, ještě někdo? Ne, jo, ty si myslíš, že jsi frajer, a to je chuligan, ty jsi frajer, počkat, rychle, ovoce, ještě rychle dvě ovoce. Když si vezmu dvě ovoce naraz a sní jenom jedno, znamená to, že si vzal obě jablka nebo jenom jedno. Víte, co uděláme, speedrun. Oh fuck. Ne. Jede se speedrun. Jedem speedrun, zombíci, jo? Speedrun. Co je tady? Nevím, bylo tam něco modrého. Oh, ne, to není dobré. Zahnali mě do kouta. Ne, nešikanujte mě. Aspoň fyzická šikana, ale hlavně ne. Psychická je horší než fyzická. Ne, rychle životy dobíjejte. Ne, já jsem v naprosté pasky a je po mně.
Chápete to, on mi na jeden hit vezme dva bary, to je nějaké podezřelé. Mám nějakou těžší to obtížnost, mimochodem, mohli jste si všimnout, že mám zvětšený FOV, Field of View, mám to přes jeden program, s kterým jsme se snažili opravit ten problém s co-upem, ale bohužel to nešlo, zkoušeli jsme opravdu všecko. Tak. Takže to opravdu nejde, ne, toho chuligana nechci, co máte? Zlomyslná kosa, to se bude hodit. Tak, pryč od toho chuligána. Na chuligána jedině, pokud máme zuřivost, kterou nemáme. Tak, pakujte se odsud. Tady není nic k vidění a cokoliv řeknete, bude použito proti vám. Takže i to vaše... bude použito proti vám. Co mi na to řeknete? Takže, tady máme Aušusové páčidlo, pojď k tatínkovi Aušusovi. Ano. O, spolehlivá baseballová pálka, taky dobrý. Tak, kolik nám doplní jedno jablko? Nic? A jo, doplňuje nám to postupně životy. Hliníková trubka, za 200, ok, to beru. Da fuck? Takže tady ta loď není, jo? Tady nemáme jít? Da fuck? Zajímavý, možná tady ještě jiná cesta. Co mám, tohle, na to nemáme ještě ani úroveň. Spolehlivá kovová baseballová pálka, 352 damage. No ale zlomyslná kosa má 359. A to má ale o mnoho větší sílu. Jo, a i jo, trvanlivost taky větší. Není to trvanlivost zboží z Alberta, no ale spíš z Globusu. Takže tady fakticky nic nebylo, jo, no tak to jste mě zklamali, zombáci. Dobře, takže jdeme ven. Ještě si tady vezmu, a ne, myslím si, že tu bylo ovoce. Dobrý, jdeme ven, zpátky. Já vlastně nevím, kde jsem tam v té jeskyni chtěl najít nějakou funkční loď. No, to se mi taky mohli připomenout, že tam asi žádná loď nebude. No is here. No a ještě když nám mapa ukazuje, že někde v tom zeleném okolí musí být loď. A tam je utopenec. Použil chleba k tobě nemá, takže tě dneska nesním. Jej, tady to nevypadá dobře, tady to vůbec nevypadá dobře. Oproti Dead Islandu jedničce je tady najednou mnohem více zombíků. Nevím, jestli oni počítali s tím, že všichni už hrali první Dead Island. Fuck! On se ještě odrazil to. Jestli je to schválně, že prostě ta nákaza už je tady dlouho, tak... Tady je hold více zombíků, než na ostrově Banoi, tady jsme na ostrově Palanai. Tady to je úplně něco jiného. Tak, pojďte. Tady už jsem pryč z dosahu. Na tebe hodím něco jiného. A tu máš kladívko. Ale ne! Takový range! Failím. Spolehal jsem, myslel jsem si, že to nebude takový range výbuchu, no. Tak jdeme najít tu loď. Půjdeme tudy. No, nemůžu chodit přes listy, krucinál. Pořádně se napřáhnout a bouchnout, to je klíč k úspěchu. Spíš baseballka k úspěchu, žádný klíč nemám sebou. Jo, nějaký ten alkohol. A, dobrý den, vy budete místní, že ano? Tupé zbraně! What the fuck? Já nevím, proč je to takové těžší? Obtížnost tady není. Tak krucinál, proč mi všichni tolik berou? To bude tím, že nemáme nastavenou dovednost. Vidíte, že já tady mám ještě dovednosti z minulé postavy? Tak si třeba... něco tady vylepšíme. Ano, kritický zásah, třeba nemám už dostupná vylepšení. Já jsem měl začít od začátku, počkat. Oh yeah, to je ončo. Čau baby. Měj se krásně baby. Tady to pobereme, všechny peníze. Co tam děláš, tam fetuješ tajně ten
kokain, že zase Aine Kleine, kokaine zombie line. Jo, oni jsou všichni tak otravní, uděláme takhle jump, ať spadne, ty taky spadni. A teď už akorát můžeme udělat dokončující krok, výborně, za 38 tisíc. Vypadněte. Oh, ne, sebevrach. Dobrý, utíkám. Vezmem si kolu. Ne, to nebyla kola. Kde mám tady vzít tu loď? No, určitě bude někde tady. Co se to stalo? Hm. Špatná nálada. Dobrý. A tady bude loď. Tady to cítím. Je tu loď. Bude tu loď. Vypadni. Oho, seriózní boxer. Ten musí mít seriózní obličej. Čistící prostředek, co jsem nějaká švadlena krucinal. Tak, super. Teď už je dáváme lehce, to je jeden zombík za druhým už. Ostří. Ledové ostří. Ani... Ah, gotta be close. Říká, že jsem blízko. Počkat. Úkoly. Nové začátky. Poptejte se, najděte funkční loď. No, tady žádnou nevidím. Tohle není funkční loď, že ne? Ne, to nebude. On říkal, got to be close. Mohl jsem na ní skočit. Dobrý, penízky. To dám tak. A otevřeme. Na to nemám level. $66. Dívejte, jak vyskočíme na ně. Ne, jak tam je. Nemůžu, já neumím ani vyskočit na blbé bedny, krucinál. Ach jo, ti zombíci jsou tady fakt všude. Je to velké stěšení oproti Dead Islandu jedničce. No to, už jsem zase u té brány. Já to střihnu. Takže výstřih. UFO porno! Oh yeah! UFO porno! Aleluja! Co ty tluskochu? Taky bys chtěl tu loď, co? Proskoumáme. Like it's in good shape, but... Wait, what? No engine. Wait, what? No engine. No engine, tak jdeme hledat... what? Engine. No jdeme hledat engine, musíme najít motor. Máš ten motor? Dobrý. Jdeme najít motor. Aspoň teď už vidíme, kde přesně je. Ano, tady je dílna. Necháme je tam, jak si pěkně papaj. Přesní dávky lidské. Tak a tady někde bude ten engine. Je tu ten engine? Je tu engine. Musíme vstoupit do dílny. Ale jak? Ale jak? Jak tady vstoupím do dílny? Tady. Jdeme nahoru. No tak, seme B. Trošku rychleji. Sakra, ty jsi z Los Angeles, tam musíte vy černoši umět, jak správně lézt po těch hydrantech a různých věcech, abyste vykradli ty domy. A v těch domech našli engine. Co ty tu chceš? Sakra. Chuligán tady, fotbalový. To není dobrý, já už zase nemám život. Ty jsi lehké kafe, ty nejsi chuligán. Dobrý, napřáhl se. Dobrý, zlomenina, yes. Já si pamatuju, že já musím mířit na ruce. To jste mě učili v Dead Islandu jedničce, mířit na ruce. Dobrý. Ježišmarja, to jsou pohyby jak od Matrixe. A jeho electronic boogie. První ruce. Hlavně ty ruce. Dobrý, hlavně ty ruce, on má zlomeninu už, hlavně ty ruce, myslíte, že na něj pomůže kop? Ne, na něj fakt nepomůže kop, kopačka z otočky na něj nepomohla?
Oh, come at me, bro. Tak pojď ke mně. Nezabráníš tomu, abych si vzal ten engine. Umři už. Aleluja. $1,500 u sebe skrýval. To je ale chuligán. Ah, úprava, trn, super. Je to tady fakt mnohem rychlejší, ty úpravy, všechno. A máme engine. Hodíme to na ní. Kurňa, musíme odhodit engine a zbít je. Do krve. Oh no. Oh no, oh no, oh no, musíme najít workshop. Protože tady nám došla výdrž, tak použijeme kosu. Oh yeah. To je něco jiného už. Tak, vezmeme motor zase a jdeme. Je tu nějaký jiný výkon než přes střechu? Určitě ano. Tady ještě poberu nějaké věci. No, super, to se všechno hodí. Ne, to nechci. Jinak, někdo mi psal, že v této hře není mačeta bolo. Ještě, že tu mám moje aušusové věci. Ale i tak, jak chci svoji mačetu bolo. Protože čo bolo, to bolo, to bolo, to bolo. Ach jo. A co je moje, ne, co je tvoje, je moje, a co je moje, je moje. No a čo bolo, to bolo. Ach jo. Trošku rychleji by to chtělo jít. Semebín, no tak. Jsi Černok z Los Angeles. Ty musíš umět. Musí umět běhat, když nosí těžké předměty. Nedělej, že v Los Angeles si nic neukradl. To bys lhal. No tak. New engine. Já jsem jim ho ukradl, oni o tom ještě neví. Tak jim to neříkejte. Zbrusil nový motor. Rodina bude pyšná. Tu máš. Jak to, že něco, co je takové tupé, jako je baseballka, jim bere víc než něco, co je tak ostré, jako zlomyslná kosa. Tak, tady jsme na ostrově, jak se jmenuje, Palanai. Tu už není Banoi. Tak, a jedem. Got my hands on a boat, Harlow. Finally some good news. Super. I'm gonna head across. Poprvé v historii Dead Islandu řídíme i loď. A krucinál. Krucinál. Na tohle jsem se nepřihlásil. Zase jsem mrtvý. Oni mě nějak rychle zabíjejí. To je nějaké špatné. Jestli se nenarodím v té lodi, tak budu naštván. Jsem velmi naštván. A ne, tam je ta loď. Ty. Plážová dračice. Ty tady přestaň ukazovat ty své bikiny, prosím tě. A vrať se zpátky na promenádu. Fuj, ty jsou, to je hnusná. Sakra, tady jich je, já je furt slyším. Tak, teď ji ukopnu hlavu. Už mě nechte odjet. Ježíš, dokonce se špatně skáče. A jedem. Ukažte mi kudy. 140 metrů. Proč mi to neukazuje takové ty bílé tečky? Ach jo, sakra práce. Já teď nevím, kudy přesně jet. Turbo. Tak ho přejedeme. Ne. Běž pryč. Dobrý. Já jedeme. Ale kudy? Pojedeme tudy. 140 metrů. Co je? Jo, tu má. Jedu správně, super. Přejedeme je? Sakra, proč je to nechce přejet? Super, to mě baví. To mě baví. Yes. To mě baví. Kde máte hlavy, lidi? Kde máte hlavy? Teď mi řekněte, že jedu špatně a hlava bude chybět mě. No tak, nějaká zatáčka doprava, super. Jo, jedu správně, za chvilku jsem tam určitě. Ta loď je zatraceně pomalá bez toho turba. Jako fakt?
To je dobrý achievement. The fuck? Ne, nejedu špart... Ne, tady to asi mám zaparkovat určitě. Že ano. A jet pryč. A tyjo, teda jako myslím doběhnout tam. Tak tady je zabijeme, abyste neřekli. Ostré zbraně, nový level, super. Tak, počkejte. Tak, tady máte kopačky do hlavy. No, já se zvednu a ukážu vám, já vám ještě ukážu, co dokážu. Chápete, co vám tady říkám? Já vám ještě, fuj, nechtěl bych takovou kostrou dostat do hlavy. Ne, to nechci. Tady jsou samé aušustové věci. Můžu na něj hodit boxer? Nemůžu, to je škoda, tak na něj hodím tuhle tu blbost. Maso sebevraha. Asi chutná jinak, než to normální maso. Dá se to přeskočit? Nebo to je jenom nějaký trik tady tohle? Dobrý, jde to přeskočit, jinak by to bylo fuck logic. Tady už mi to ukazuje, kudy jít, to je fajn. To je moc fajn, když mi to ukazuje, kudy mám jít. Zátaras! I guess we won't be going this way. Henderson. Damn, so close. Well, shit. Hey, Harlow. This road is toast. Completely gone. I was hoping we'd catch a break. Get this fuckwit off me! You wish. Lady, you ought to know by now. We gonna get fucked every time we turn around. Head back to Halai and see if they know another way to Henderson. It's the only real choice at this point. Tired of this shit. What the fuck? Běžte do vesnice Halai. Já jsem si neobjednal na okružanou černošku, aby mi tady pomáhala. Běž odsud, mám to kvůli tebe těžší opustit hru. Super, sakra, nějaké černošky se na mě budou pojít. To je drzost. Aušusová lopata, dobře. Kudy mám jít? Asi náš úkol bude někdy se dostat až tam, to je nějaké městečko. Proč tam prostě sem být nepřeplave? Tam v Los Angeles ho určitě museli učit, jak přeplavat Atlantický oceán. Aby tam přeplaval s tím ukradeným zbožím. Dobře. Takže tam musíme doběhnout. 300 metrů, nějaké auto by nebylo. Ne, opravdu. Jo. Právě jsem, ale bylo tam nějaké auto, vracíme se lidi, protože tam je i workshop, házíme tam zpátečku. Za prvé je tam workshop, opravíme si zbraně, možná i vylepšíme, pokud se poštěstí. A je tam i auto, protože jsem si ho nevzal. Tady je workshop. Kde? Jo, tady vevnitř. Tady to je pěkné, útulné, tady bych klidně strávil zbytek života s nějakou hezkou černoškou. OK, vylepšíme si tu pálku, spíš opravíme. A máme ještě čtyřku, takže si vylepšíme tu baseballovou pálku. Super, je na čtvrtém levelu a už nám nezbyly peníze. Ale máme na vylepšení, máme na úpravu. A my si právě tu spolehlivou kovovou pálku ještě můžeme vylepšit. No tak to bude úplně ta nejlepší zbraň. Tak, ukaž se. Jsi krásná, super, teď jim budeme brát mnohem více, nice. Tak, tady pobereme penízky. Co máme tady, aušusová palička na maso. Tady nejsme žádná feministka v kuchyni, to nepotřebujeme. OK. No a tam si jdeme pro to auto. Jak jsem si ho mohl nevšimnout? Trošku si ulehčíme život. Nastupovat? Aha, nastupovat. Yes. Jsem byl řídí, dávejte si bacha. What the fuck? Dobrý, dívejte na moje vymakané zlaté Rolexky na levé ruce, to je co? Čus. Malem jsem na to auto zapomněl, prostě to by byla chyba. Viděl bych ty komentáře. Flajíku!
jako já beru, že pro nás děláš videa, jo? A jako v pořádku. Ale to, že jsi tam zapomněl to auto, dávám unsubscribe za to, že jsem se pozvracel, jak jsem viděl, že jsi to nevzal. No a druhá věc, jako strašně mi štve, že už nenatáčíš Bully, L.A. Noire, no a další hry, na které jsi slíbil Let's Play. No, tohle mi jako seriózně, abych řekl pravdu, sere. Promiň, maminko, nechtěl jsem mluvit prostě, ale znáš toho Flye? No ano, no ten Fly zase nenatočil L.A. Noire. To je co? No, a takhle to je pořád v těch komentářích. Já jsem se trošku zablokoval. Dobrý. To byl Jump. Ten má trošku Commando Pro z Modern Warfare 2. Trošku velký ten range, no. Dobře, vracíme se tady. Tady jsou ti přeživší, kteří nás poslali pro tu loď. Dobrý. Dobrý den. Dobrý den. Ježíš, připadám si jak místní autobusák. Vždycky akorát nastupujete. Dobrý den. Dobrý den. $600 měl u sebe, to je dobrý. Tak jdeme. Tak. 25 tisíc zkušeností, dobrý člověče. That road you told me about is toast, man. Washed out. The marina's cleared out, though. So if you help me find another way, you can go nuts with them boats over there. There's one brother who might be able to help you, but he's been gone for ages. We don't even know if he's still alive. Shame too, cause he meant a lot to the people here. Saved a lot of souls. He's a missionary named Marcus Villa. He's not local, but he knows the island like the back of his hand. Anyway, when we ran out of food, he went to fetch some from a store not far from him. That whole area was overrun early on though. So like I said, he could be dead. Dobře, máme tady další úkol, obtížnost 4 lebky, zkušenosti 4 hvězdičky a dostaneme pařát. Dobrý. Yeah. Go look for Marcus. He's the only one who knows another way to Henderson. OK, takže tenhle úkol bude o něco těžší než ten předchozí, ale nemusíme jít daleko, nemusíme chodit daleko. Ten strážník je někde tady, jenom 70 metrů u místního krámu, kde se snažil získat suroviny. No ale bohužel, obklíčili ho zombáci, že ano. Tady můžu jí ukopnout tu hlavu? Ne, no tak můžu, no ale starým dobrým způsobem. Takže ho zachráníme a pak půjdeme pryč, protože on je ten jediný, který zná správnou cestu. Sakra, to je tak uměle vytvořený příběh, to mi docela štve na této hře. Uměle vytvořený příběh. Kde se toto taky dělo? Taky na konci, ne, třeba z Max Payne 3, taky strašně. Zase nějaká černoška? Běž pryč! No, proto. Ještě pryč, musím si vypnout tu online výzvu. Poberem tady všechno, co tu je. Dejte mi všechno, co tu máte. OK. Opravíme si baseballku. $400, to je skoro zadarmo. Oh, no a máme to tady. Záchrana svatého muže. Nějaký jeho vystane, že je svatý. Víte, čeho jsem si všiml, že jsem vůbec ještě neměl zuřivost, to mi docela štve. Ale sakra, já jsem měl zuřivost. Aha. No toto. Kde se mi ukazuje zuřivost, není toto žluté? Ne. Ne, to je ta pěst, zuřivost je ta pěst, já jsem si myslel, že jsou to expy jsou to žluté. Já jsem kus namachrovaného blbce. Markus Villo, super, ty pořád žiješ a máme novou úroveň, aleluja. Takže si dáme cokoliv. Účinnost střelných zbraní, co tady máme, regeneruje 15% zdraví za minutu, to fajn. To si dáme. Pobereme tady všechno. No a pokecáme si s ním asi, dobrej. Did the goat send you? Yes, of course they did. I knew they would deliver me. My disciples did not share my faith, which is why they are now carrion. I tried to warn them, but would they listen? No, they would not. Your name, Marcus? Ah, si, Marcus Villa is my name. And to whom do I owe my eternal gratitude? The name's Sam B.
I need your help getting into Henderson. Some guy said you know the way. Henderson? Yes, yes, of course I know the way. You just went and fought those things? What if they beat you? Weren't you afraid? I'm immune to that damn virus. Shit can't touch me. Remarkable. Truly remarkable. Are you the only one who is immune? Nah, there's four more like me. We're using Paradise over there as a base. Paradise? Yes, I know what that is. You are truly a blessing from the goats. Amazing. I'm afraid I need to ask you for one more favor, however. Just one more. My flock will survive this, for they are blessed people. Man can do nothing to us. Now then, there is a place where we keep our provisions, but it is overrun with the infected. Bring them to me, and I will tell you how to get to Henderson. Niko, co to je? Tady pořád jenom něco za něco. Ty mi přineseš tohle, jak jich řeknu tohle. Kdo tady mám vydržet na tom ostrově? Dobrá tedy. Dámy a pánové, já doufám, že jste rádi, že jsou zpátky takové dlouhé let's playe 30 až 40 minut. Budu se snažit Dead Island natáčet co nejčastěji, protože na to chci udělat opravdu let's play. Opravdu, na Bully není let's play, na LA Noire není nic, na nic není let's play, až na Dead Island Riptide. Na Dead Island Riptide je to když let's play. Doufám, že se vžijete do té atmosféry. Pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, zanechte koment a nejlépe přidejte si toto video do oblíbených, to by bylo úplně nejlepší. A opět, v popisu videa jsou tři hry. Když se zaregistrujete a zahrajete, tak mi tím moc pomůžete, protože z toho něco mám. Brzy udělám video, kde budu o tom mluvit něco víc o těch hrách, no a to je zatím všechno. Nebudu spouštět další misi, možná později, možná až zítra, možná zítra bude další díl. No, mějte se krásně, Marku Civilo, adios, buenas noches, Rufiano, a já se s vámi tedy loučím. Mějte se krásně a čau. Like a vampire without warning. Who do you, bitch? Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Whoa.